sobotu ráno 28. února 2026 vstoupil Írán do prvního pracovního dne týdne. Začal svatý měsíc Ramadán, což vytvořilo specifickou atmosféru v celém hlavním městě a jeho centrálních čtvrtích. Shoda zpravodajských hodnocení Spojených států a Izraele potvrdila mimořádný vývoj v srdci Teheránu. V jednom komplexu se údajně sešlo 5 až 10 nejvýše postavených vojenských a politických představitelů Íránu. Plánovači původně předpokládali noční operaci, ale přítomnost vrcholného vedení vytvořila prchavé taktické okno. Podle vysoce postaveného představitele obrany se rozhodovací orgány domnívaly, že tuto vzácnou příležitost prostě nelze ignorovat ani odložit. Časový plán byl urychlen. Přibližně v 9:27 dopoledne teheránského času se íránský vzdušný prostor stal hlavní oblastí zájmu. Začala bezprecedentní koordinovaná letecká operace, kterou izraelští představitelé později označili za největší jednodenní leteckou operaci v historii. Přibližně 200 letadel provedlo synchronizované údery proti stovkám cílů v západních a centrálních částech Íránu. Klíčová vládní a bezpečnostní zařízení byla zasažena v rychlém sledu, včetně komplexů spojených s vysokými orgány státního vedení. Další přesné údery byly provedeny současně na 2 dalších místech, kde zpravodajské služby indikovaly přítomnost vysokých úředníků. Mezi údajně zabitými bylo několik osobností klíčových pro íránský obranný a bezpečnostní aparát, včetně mnoha vysokých poradců. Neutralizováni byli také nejvyšší velitelé islámských revolučních gard a úředníci dohlížející na raketové a zpravodajské programy. Zatímco se izraelská letadla soustředila na cíle spojené s vedením a velením, americké síly prováděly paralelní údery v rámci samostatného rámce, přičemž se zaměřovaly na raketovou infrastrukturu, systémy protivzdušné obrany a klíčová vojenská zařízení po celém Íránu z leteckých i námořních platform. Tento dvojí přístup zajistil, že íránské schopnosti odvety byly výrazně oslabeny hned v prvních hodinách operace. Poznamenal, že mise byla provedena v úzké koordinaci s Washingtonem, což demonstrovalo jednotnou strategickou frontu. Vysoce postavení představitelé popsali úder jako odvážnou denní operaci, která dnes íránské vedení naprosto zaskočila. Provedení v sobotu ráno během Ramadánu a židovského šabatu bylo načasováním, které Teherán dříve nepředpokládal. Íránská síť regionálních zástupců, dlouhodobě označovaná jako osa odporu, byla oslabena již v předchozích letech. Tento posun zanechal Teherán stále izolovanější a bez robustního systému regionální podpory, na který se spoléhal po celá desetiletí. Dopad se projevil na celém Blízkém východě i mimo něj a signalizoval masivní posun v globální geopolitické krajině. Vzhledem k tomu, že vysocí velitelé zmizeli a žádný nástupce nebyl veřejně jmenován, čelil Írán mocenskému vakuu nebývalého rozsahu. Představitelé zdůraznili, že operace nebyla impulzivní, ale vyvrcholením dlouhodobého sběru zpravodajských informací a plánování. Společné operační plánování a trvalé posilování vojenských sil v regionu byly nezbytnými součástmi této úspěšné mise. Zatímco nad Teheránem stoupal kouř a reakce se šířily z regionálních metropolí k íránské diaspoře. Pokud pro vás byla tato analýza informativní, nezapomeňte dát like, sdílet a přihlásit se k odběru dalších aktualit o globální bezpečnosti. Bylo použito na místě. Kdo vystoupí ze stínu, aby převzal kontrolu nad íránským bezpečnostním státem? Absence určeného nástupce vytváří nebezpečnou vnitřní dynamiku, která by mohla vést k otevřeným bojům o moc. Mezinárodní orgány vyzvaly ke zdrženlivosti a zároveň uznali hluboký posun, ke kterému v regionu došlo. Souběžné kybernetické operace se zaměřily na íránská státní média, což režimu stížilo schopnost sdělovat občanům svou oficiální verzi událostí. Sousední země uvedly své armády do stavu nejvyšší pohotovosti a připravují se na případné přelití probíhající krize. Koordinace mezi Spojenými státy a Izraelem během této operace představuje vrchol společného vojenského plánování. Teherán zůstává městem v přerodu, zatímco jeho občané čekají, co jim přinese budoucnost. Sídlo moci v Íránu je nyní prázdné a zanechává vakuum, které bude těžké zaplnit. Pro mnohé tento den představuje okamžik naděje, zatímco pro jiné je to čas nejistoty. Posilování vojenských sil v regionu pokračuje, zatímco mezinárodní společenství sleduje situaci kvůli jakékoliv další eskalaci.
Experti analyzují každý možný výsledek, od přechodu k demokracii až po další propad do chaosu. Ve Washingtonu se stále svítí, zatímco administrativa pokračuje v řešení následků této historické operace. Jak vychází slunce do nového dne, svět se stále vyrovnává s tím, co se stalo. Samotný rozsah operace se stává jasným až nyní, kdy jsou pomalu zveřejňovány další informace.